Rozloučení s prázdninami aneb pohádkovou zoo přichystala pro děti na sobotu 15. září Ústecká zoologická zahrada. Pohádkové postavy zde děti provázely soutěžemi v areálu zoo a odpoledne byl na hlavním pódiu připraven velký zábavní program, jak jinak se spoustou pohádek. Bude tady hrát divadlo na nitích hodiny Kopeckých, Sváťovo dividlo, Vanda a Standa, takže ty pohádky vlastně nebo ty představení budou celkem tři, zhruba asi tak do 4 hodin odpoledne, bude se to zase prolínat i na pódiu s různými pohádkovými soutěžemi, pohádkové, pexeso a kvíz a podobně. Na závěr pohádkového dne proběhly křtiny letošního mláděte Zebry Hartmanové, které se v zoo narodilo po 4leté pauze. Jeho kmotrou se stala herečka Veronika Žilková. Další zábavné akce pro děti chystá Ústecká zoo i na podzim. Další akcí, kterou chystáme teď na podzim, ta je takového užšího charakteru, protože vždycky na začátku října děláme den adoptivních rodičů, sponzorů, patronů, takže to je spíš takové poděkování právě příznivcům zoologické zahrady, kdy je také připraven program. Částečně je program vlastně tedy určen jenom pro ně a vzhledem k tomu, že na začátku října se slaví i Světový den zvířat, tak je program na kolibě určený i pro ostatní návštěvníky zoo.